Dámy a pánové, rád bych vás přivítal v naší specializované laboratoři 3D technologií. Tady za mnou vlastně máme přístroje a modely a vůbec software a počítače, které nám slouží k tomu, že si tady děláme takové naše vědecké bádání v oblasti toho 3D tisku. Takže všichni, kdo jsou zapálení příznivci biofyziky a moderních technologií vůbec ve fyzice, tak teď je právě ta správná chvíle, že jste si přepli na náš kanál. Já bych zahájil tedy nějakou takovou tou drobnou prezentací toho, co dneska vlastně hýbe tím moderním světem, a to je právě ten 3D tisk. Já jsem to nakonec upravil trošku jako otázka, jak je to s tím 3D tiskem v nebo na medicíně, protože v medicíně obecně to má na nějaké úrovni a u nás na lékařské fakultě v Hradci Králové děláme samozřejmě také výzkum, který se může trošičku od těch vašich představ ale lišit. A já bych vás rád nyní jakoby uvedl do té problematiky toho, co všechno je v dnešní době možno udělat a co je například jako výhledově zajímavá činnost, se kterou bychom rádi někoho oslovili. Když se zamyslíme trošičku do minulosti, jak to vlastně v minulosti probíhalo, tak ten 3D tisk jako takový, on už vlastně vznikl na přelomu toho 16. a 17. století na tom dvoře toho Rudolfa II., že všichni z nás, většina z nás asi viděla tu komedii Císařův pekař a Pekařův císař, kdy ano, oni se pomocí toho šému snaží oživit legendárního golema. A ta pověst o golemovi vlastně vznikla tak, že ten rabi Lev vlastně uplácal tu bytost toho golema z hlíny. A my vlastně v tom dnešním 3D tisku také vlastně vytváříme nějaké elementy, nějaké prostě modely a vytváříme zase z hlíny. Máme na to právě už sofistikovanější zařízení, máme na to moderní technologie, které nám pomáhají docílit těch našich žádaných modelů. Takže vlastně ten prvopočátek už máme v té době vlastně toho Rudolfa II., trošku s nadsázkou řečeno. No a kam by se to teda mohlo vlastně ubírat, ten 3D tisk, 3D medicína? No, ta představa těch lékařů je nějaká taková, to, že jo. Bude mít mašinu, která budeme říkat 3D tiskárna nebo 3D bioplotr a ona nám z toho rovnou polezou náhradní orgány toho pacienta, pro toho pacienta a my jenom budeme ostřihovat ty dané typy, které potřebujeme tomu pacientovi vyměnit, aby byl zase fresh a prodloužíme mu tím třeba život. Tak to by byla taková ta úplně zase hudba budoucnosti. Tak pojďme se teďka nyní podívat, my jsme totiž někde jako uprostřed, tak co je vlastně ten 3D tisk. Aby jsem to nějakým způsobem ještě uvedl a vůbec jsme porozuměli tomu, jakých principech ten 3D tisk funguje, tak první části toho mého povídání vás seznámím s těma technologiemi, s těma metodama, s těma materiálama, které je možné použít. A potom si na určitých příkladech, které my tady máme, můžeme ukázat právě tu vhodnost, či případně ten výběr té dané technologie pro tu danou problematiku vědy, kterou chceme v tu chvíli zkoumat nebo chceme vyřešit ten daný problém. Okénko do historie, vlastně první tu 3D tiskáru nebo první 3D tisk už vyrazil v 60. letech a ten Charles Hall vlastně využil metodu stereotografie, kdy vlastně osvětloval nějaký fotopolymer a vytahoval vlastně z toho fotopolymeru ten daný artefakt směrem ven. My jsme se taky dali podobnou cestou, pořídili jsme si úplně základní takovou tiskárnu, která právě také pracuje s těma fotopolymerama. Aby jsme se na ní naučili vlastně, jak funguje ten princip toho tisku, na co si dát pozor a čeho se vyvarovat. A samozřejmě jsme rozšiřovali to naše portfolio působení až do nejnovějších typů tiskáren, které tady dneska máme, takové ty high technologie, u kterých to zakončí. Když se podíváme na ten graf, který tam je, tak vidíte, že opravdu ten 3D tisk obecně vlastně v technologiích jde extrémně, jde se říct úplně exponenciálně nahoru, a každým rokem se minimálně zdvojnásobuje ta produkce a vůbec ten obrat tržní, který tam z toho odvětví vědy, dá se v dnešní době, už v sobě skýtá. No a to je příležitost pro tu medicínu, protože ve chvíli, když se něco tak dlouho extrémně vylepšuje a dávají si do toho velké peníze, tak ta medicína samozřejmě jde ruku v ruce s těmi nejnovějšími technologiemi. Když si uděláme nějaké základní to rozdělení těch 3D tiskáren, pro někoho to možná bude takové opakování, ale já i tak doufám, že rozšířím trošičku znalosti začátečníků,
o některé věci, které by vás třeba napadly. Na vrchu máme nějaký ten 3D tisk, to je to náš golem, to je to naše finále velké, to je to něco, co chceme upatlat z té hlíny, že v našem případě z nějakých fotopolymerů, z nějakých speciálních plastových termoplastických strun, může to být z kovu, může to být z nějakého silonového prášku, může to být dneska ze dřeva nebo z čokolády, ještě o tom budeme mluvit. Jedno pododvětví je takové specifické a to je ten biotisk. Biotisk jako takový dneska získává na velké popularitě, a je to taková ta vize budoucnosti, to je právě ta mašinka, jak jsem ukazoval na začátku, ze které vylítávají ty orgány. Ale my k tomu, aby jsme na takovouhle úroveň se dostali, tak dneska využíváme spíš technologie, kterým říkáme selektivní depoziční tiskárny. To znamená, ta tiskárna vrství vlastně ten materiál postupně na sebe, anebo ty selektivní pojivové tiskárny, a to znamená, že já vlastně ten model jako vytahuji z nějaké nádoby s tím materiálem. Ze spoda samozřejmě té nádoby mám nějaký dataprojektor nebo laser, něco, co mě prostě tu danou hmotu nějakým způsobem vytvrzuje, převádí do nějaké pevné struktury. Když se podíváme blíže, tak vidíme, že selektivní depoziční tiskáry, to znamená ty, které nanášejí vlastně nějakou vrstvu nějakého filamentu, to znamená nějakého té náplně na tu podložku, tak to ještě dělíme na nějaké podkategorie. První, to je taková ta nejvíce známá, to je ta metoda FDM, neboli FFF, to znamená, tavím nějakou strunu, nějaký drát a postupně to vlastně vrství. Druhá technologie je metoda PolyJet, obě tyto metody tady máme mimochodem tady u nás, to je zase vytvrzování pomocí takové bublinkové tiskárny toho fotopolymeru. A ty největší high-tech technologie dneska už umí pracovat i s tím, že prostě tryskou foukáte prášek a máte tak účinný laser, že přímo ten prášek svaříte a vytváříte vlastně tu vrstvu tím svařováním. Pojďme se tedy blíže podívat na tu metodu FDM. To jsou ty reprap technologie, které se dají dneska koupit někde, nebudu jmenovat, ale na spoustě webových portálů. Výhoda toho je, že jsou velmi levné a můžete si je pořídit klidně domů. Je tam nějaký navíječ té struny, potom nějaká tisková hlava, která nám vlastně taví tu strunu a nějaká podložka, ať vyřívaná či nevyřívaná, na kterou se vlastně daná vlákna je rozstavená ve formě toho té vrstvy, toho plastu nanáší. Ale on to nemusí být pouze plast, ale v podobném principu pracují právě i ty biotiskárny, kdy místo té hlavy, která taví strunu, bude nějaká cartridge, která může být například vyřívaná a uvnitř té cartridge může být nějaká buněčná struktura, případně nějaká struktura, která ty buňky drží pohromadě. Co jsem viděl takovou moderní záležitost, tak už jsou čokoládové 3D tiskárny, ta má samozřejmě svá úskalí, protože vy nejdříve musíte tu čokoládu zahřát, abyste ji mohli rozstavit na nějakou tekutou složku. No ale potom ji zase rychle musíte schladit, aby se vám neroztekla, neudělali jste si horkou čokoládu, protože vy chcete mít nějaký model. Tak ta představa, že sedíte v cukrárně, před vás postaví takovouhle tiskárnu a on vám to tam najednou začne tisknout čokoládovou figurku, kterou potom můžete zbaštit, je neodolatelná. V dnešní době to můžeme ovládat i vzdáleně, přes mobilní telefony, přes aplikace, můžeme to pomocí kamer kontrolovat, zda ten tisk probíhá v pořádku. Nevýhoda tady těch reprap technologií obecně jednosložkových, to znamená, mám jeden materiál, který vrstvím je ten, že se dostávám do situací, kdy vlastně tisknu jakoby do vzduchu, to znamená, mám tam nějaký mrtvý úhel a v tom případě musím vytvořit pro takovýto úhel speciální podpěry, které mi ten model přidrží. Ještě o těch podpěrách budeme trošku mluvit. Další z výhod, ale spíš tý reprap technologii zmínil, že si vlastně můžete postavit tiskárnu s tiskárny, to znamená jedna tiskárna tiskne nějaký díl tiskárny další. A takhle stále a stále do kolečka. Takže si pak můžete udělat takovou 3D tiskovou farmu. Oproti tomu ten PolyJet, to už jsou takové dražší technologie, sofistikovanější, vyžadují větší důraz na tu údržbu a na tu čistotu. Když se podíváme na ten pohybující se obrázek, tak vidíte, že já mám nějaký pohybující se základ, to znamená nějakou pohybující se platformu, na kterou nanáším postupně vrstvičku po vrstvičce ten daný fotopolymer. A když dojedu nakonec,
tak to vždycky něčím osvítím, no samozřejmě nějakým UV světlem, které mi ty dané molekuly vlastně vytvrdí a vytvoří z kapaliny pevnou látku, ten model mi v tom případě vytvrdí a je to vlastně na to perfektní tvrdost. A nemusí to být úplně tvrdé, že si představujete například, že to vytiskne nějakou lžičku nebo kávu, nějaký hrneček na kávu, ale může to být například nějaké typy gumy, mohou to být například nějaké speciální typy gelů, mohou to být například nějaké speciální typy pružných fotopolymerů, které se dají používat třeba v oboru stomatologie a implantologie a tak dále, nějaké šablony a tak. Jak ono to vlastně funguje, tak ještě máte barevný obrázek na levé části. Je to vlastně obyčejná bulinková tiskárna. Sice za úplně jiné peníze, takové tiskárny se pohybují třeba kolem profesionální, kolem milionu korun, takovou tady máme i my, ale vlastně je to úplně podobný princip. Vy vychrstnete pomocí těch bublinek nějakou lističku, kterou pak pouze tím světlem dotvrdíte. Je to poměrně rychlé, ale poměrně drahé. Pak je taková ta poslední metoda, nejzkráceně říkám lens. No, je to ideální metoda na to, když potřebujete mít velmi robustní materiál, který pak třeba ještě můžete nějak dále leštit a postprocesovat takzvaně. Je to většinou kovový prášek, který foukáte tryskama na to dané místo, kde chcete přidat nějakou vrstvičku a působíte na to laserem, případně proudem nějakých elektronů a tím to vlastně svážíte. Je to zatím velmi drahá technologie. Spíše než tohle se používají metody sintrovací, a kterým se dostáváme nyní. Když si to tedy ještě rozdělíme na selektivní pojivové tiskárny, to je právě ta nádobka, jak jsem vám říkal, ze které já vlastně vytáhnu ten daný model, tak to může být, jak jsem měl, ta stereotografie, anebo teda sintrování, to znamená, mám nějaký prášek, do kterého prostě svítím laserem a svařuju to. Takže já vrstvím vlastně to pojivo, nevrstvím tedy nanášenou vrstvu nějakého termoplastu, ale přímo vyloženě vrstvím to pojivo. No, stereotografické jsou ty počáteční metody, ze spoda mám nějaký dataprojektor, to vidíte v tom prostředním pohyblivém apletu, případně tam může být laser a ten vlastně jede vrstvičku za vrstvičku a postupně zvedáte ten model, odchlípáváte ho od té spodní vrstvičky, která je například prošetřená teflonem, aby se nám to k tomu úplně moc nepřichytalo a vytáhneme ten model z hlavou vzhůru, tak to ven. Pak ho musíme pouze opláchnout a nejlépe ještě stabilizovat nějakou UV epickou, to znamená taková ta pícka na nechty, tak něco podobného se používá i této technologie zjednodušeně. Cenově je to poměrně dostupné, ale zase máme problém, že tam je jenom jeden typ materiálu, takže když potřebujeme vytvořit nějaký hodně složitý model, například když jsme chtěli vytvořit kuličku v nějaké děrované kouli, tak už je to trošku problematické, bez těch podpor bychom se tam prostě dál nedostali. A jak je to s tím laserovým vlastně svařováním? Metoda SLS. Máme nějaký kový nebo plastový prášek, který vlastně naneseme na určitou vrstvičku, pak tam ze zhora přijede ten laser, ten to tam nějakým způsobem vysmahne, ten tvar, který potřebujeme, no a pak tam přijede další stěrač, který tam nanese pomocí válce vlastně, dejme tomu třeba 5 mikronovou vrstvičku toho daného prášku a zase znova ten laser vytvrdí další vrstvičku, která se vlastně spojí s tou předešlou. To je tedy to centrování, jak to potom vypadá v reálu, vidíte vpravo. Nevýhoda toho je, že je potřeba velká údržba. My vlastně potom ten model musíme z toho prášku vyndat, musíme ho očistit, ten daný prášek potom zase zbavit těch nečistot, které tam mohly vzniknout, aby jsme ho mohli opětovně použít. Ale nyní už tam je ta jedna velká výhoda oproti například třeba CNC obrábení. My tam vlastně nemáme žádnou ztrátu materiálu. To znamená, je to poměrně ekologický proces vlastně tvoření nějakých prototypových věcí, protože my opravdu vytváříme model, který je bezezbytkový. Oproti tomu CNC například frézování, vždycky máte nějaký kus nějakého kovu, který vlastně ofrézujete, to znamená, zbudou z toho nějaké štěpiny, nějaké zbytky a většinou se to musí pak nákladně likvidovat a zatěžuje to samozřejmě tu ekologickou část prostě toho té dané technologie. Vynikající tvrdost tam je, ale jsou velmi drahé tyto technologie. Ale těmito technologiemi se dneska opravdu vytváří ty finální třeba kraniální implantáty, případně nějaké ztrátové zlomeniny, když máme třeba na noze, tak se vyplní pomocí laserovacího sintrování pomocí elementu nebo pomocí
implantátů, které jsou z titanu, které jsou z nějaké chirurgické oceli a tak dále. To je výhodné v tom, že to samozřejmě je neinvazivní, nepouští to žádné složky další, je to poměrně stálý materiál, který nemění své vlastnosti ani s časem. K tomu, aby jsme ale mohli vytvořit nějaký pěkný model, tak musíme mít nějaké navrhované a návrhové softwary. Máme dvojí možnost, když si vytváříme například nějaký prototyp nějakého chirurgického nástroje, tak můžeme využít tzv. CAD systémy, my využíváme Inventor Professional. V tom obrázku vlevo vidíte pokus o to, že jsme si zkoušeli vytvořit tzv. Lešení neboli scaffold pro osazování kmenových buněk. Jak to potom vypadalo v té tiskárně, vidíte na tom růžovém obrázku uprostřed. A na tom jsme dělali nějaké testování, to znamená nějaké geometrické tvary, například budu chtít udělat kleště, budu chtít udělat vrtáček, budu chtít udělat nějaký šroubovák, speciální pro chirurgii nebo neurochirurgii, tak si ho mohu navrhnout v těchto softwarech. Oproti tomu, když už mám nějaký model, který například získám z výpočetní tomografie nebo z skenru, případně magnetické rezonance, tak si ho můžu poskládat pomocí specifických softwarů do 3D modelu. Ty řezy si mohu poskládat do 3D modelu, pardon. A ten 3D model mohu dále zpracovat. To znamená, mohu nějak postprocesovat, vylepšovat, ubírat nebo přidávat nějaké určité části toho elementu, které mi tam přibývají nebo naopak chybí. A až jsem s tím teprve maximálně spokojený, tak to můžu pustit do té diskárny. Takže to je takový ten návrhový software, který my tady máme. Potom každá ta tiskárna má svůj vlastní software, kterým si dokáže ten formát STL, to jsou ty soubory .stl, převést do toho svého pracovního prostředí a na základě toho rozvrstvení vytisknout tu požadovanou strukturu tkáně nebo případně toho nástroje, který chceme vytvořit. V poslední části tam je biotisk, jsou to takzvané lešení, to je právě to, co jsem ukazoval v předešlém slajdu. Jsou to nějaké matrice neboli scaffoldy, mohou být třeba vytvořeny z kolagenu, do toho nasázíme nějaké buňky pomocí nějakého bioprintru a potom po nějakých bioaktivních faktorech, to znamená, já to nějakým způsobem kultivuji, držuji to při životě, tak ta daná buňka mi vytvoří tu tkáň a ta daná podpora se mi po nějakém čase, protože většinou je biodegradabilní, pokud to tak chceme, tak ona se vlastně rozloží přirozeně, nezatěžuje to tkáň okolo a ty zbylé buňky, které vytvořily tu tkáň, tak vlastně přežívají. Dnešní problém je největší ten, jak udržet vlastně ty buňky při životě. Ale nemusí to být jenom tisknutí těch tkání. Může to být i oblast protetiky a pomůcek, pokud chceme například vytvořit nějakou simulaci protézy, tak aby to vypadalo opravdu jako ta zdravá noha, například od toho obrázku té slečny, která tam sedí. No tak můžeme využít nějakou obyčejnou diskárnu, která umí pracovat s termoplastem a vytisknout vlastně takovou náhradu, která tvoří pocit, že ten člověk opravdu tu končetinu danou má. Například tady nějaká transhumorální protéza obalená nějakým termoplastem. Takže to na tom člověku vlastně pak ani nepozná, takže to je velká výhoda. Tak ale jaká je situace dnes a zítra? No co bychom chtěli? No chceme to umělý srdce, že? Chceme prostě z vlastních buněk, se který si vykultivujeme, vytvořit třeba například tu srdeční tkáň, nebo nějaký orgán, nebo například natisknout kůži na toho pacienta přímo. To je zatím takový ale Star Trek. My se zatím dostáváme k tomu, že umíme vytisknout třeba náhrady u chrupu, to znamená, umíme vytvořit nějaké šablony pro vytváření implantátu, umíme dokonce vytisknout už i korunky, které potom můžeme vyleštit a opravdu tomu pacientovi dát, například pomocí té technologie sintrování. Umíme vytisknout už i nějaké základní lešení, ty scaffoldy pro jedno, dvou, tří buněčné tkáně. Takže na některých špičkových pracovištích už se dneska pokouší tisknout játra a tak dále, něco, co je poměrně homogenní. Ale zatím je to velká výzva pro všechny tyhle vývojové týmy. Ale pokud chceme něco takového někdy v budoucnu dělat, tak chceme mít jako správně připravený ten projekt, tak se musíme zamyslet nad nějakými základními pointy, které musíme vzít v úvahu a splnit. Mám tedy dostatečnou nějakou technologii pro to, abych byl schopen vytisknout ten můj záměr, ať už buněčný, nebo to může být ten nástroj, nebo to může být nějaká ukázka.
Rozumím tedy tomu, co vlastně chci dělat. Nebylo by lepší přizvat k tomu i jiné obory, abych měl nějaký multioborový tým, kde tomu budeme všichni postupně lépe rozumět. Využívám k tomu optimální software, neměl bych si zjistit nějakou jinou licenci, neměl bych si zažádat lepší software nebo zkusit sehnat nějakou lepší firmu, která ho vytváří. Důležitá věc je, jestli mě vyhovuje ta velikost nanášené vrstvy. To bych trošku spojil i s tou další přeskočím částí té na krásu nebo na funkci. No, čím mám samozřejmě tu vrstvičku nanášení jemnější, to znamená třeba ne 50 mikronů, ale třeba jenom 5 mikronů, no tak tím to bude i víc vyhlazené. Ale já pokaždé nepotřebuji mít tak krásný a dokonalý model. Občas je potřeba mít například funkční model. Speciálně u těch nástrojů nám to krásu jen tak nejde, jako nám jde o to robustnost, pevnost, přesnost toho daného například měření, například té dané šablony a tak dále. Případně do té šablony můžu potom vrtat, tak aby se mi nerozpadla, aby mi to neprasklo, aby to toho pacienta nějak třeba nemohlo ohrozit. Když ale budu chtít ty modely zase naopak ukazovat studentům, tak je pro mě velmi dobré, když jim ukazují nějakou tkáň umělou, tak aby to bylo velmi pěkné. To znamená, aby třeba ani nepoznali, že se vlastně jedná o 3D tisk. O to jsme se mimochodem tady pokoušeli, ale pak vám ukážu nějaký příklad. Mám vlastně dostatečný přísun těch biomateriálů, pokud bych chtěl tisknout z biomateriálu, kdybych chtěl vytisknout to srdce. Kdo mi ty materiály nakoupí, kdo mi je připraví, jak je udržím při životě ty buňky, co k tomu všechno budu potřebovat. Poměrně složité otázky, na které vybrat si na začátku odpovědět, protože tím musím vyhodnotit i nějaké riziko, zda tedy opravdu to má šanci na úspěch, anebo nemá ten můj projekt. A jestli ho budu komerčně někomu nabízet, to znamená nabídnout nějakým nemocnicím, lékařům, anebo jestli to je opravdu jenom nějakého výzkumu, takže musím si vždycky položit tu otázku, pro koho to tady vlastně dělám. No a když si všechno tohle to řeknu, tak se musím podívat do svého spisu hodin, kolik toho mám ještě naučit studenty a podle toho si musím učit, jestli na to opravdu mám dostatek času a jestli na to také jsem schopen někdy získat ty peníze, protože ty zařízení jsou dneska velmi nákladná a čím chcete dokázat větší wow efekt, tím je samozřejmě to více vyplnit. Jak to děláme na lékařské fakultě tady u nás? My tady pořádáme kurzy pro studenty, zároveň se věnujeme tedy nějakému vědě a výzkumu a umíme utvořit i nějaké vizualizační pomůcky pro ty naše studenty, kteří tady tu medicínu zajímají, tak naše mediky. U těch kurzů pro studenty, oni přijdou na nějaký nepovinný předmět, třeba seminář lékařské biofyziky, kde si můžou vyzkoušet od návrhu například až po ten finální produkt. To znamená, projdou si celým tím procesem toho prototypingu. V dalším případě vytváříme speciální aplikátory pro radioterapii, kdy se nám daří vlastně se zúčastnit přímo operací a ty naše produkty, které tady vytvoříme, se opravdu používají při těch operačních zákrocích a vkládají si do pacientů. A zároveň tedy umí udělat nějakou pomůcku, která těm studentům je k užitku. Pojďme se podívat tedy, co pro ty studenty děláme. Aby ten student získal povědomí například, jak vytvořit ten kraniální implantát, to znamená, že ten, když vám říká pan Karel, neměl moc štěstí a v době covidové si to frčel někde na kole a nejspíše upadl na obrubník, tak tomu moc nezávidím se tam poležet, že teďka nemá ani pomalu kde, tak aby takhle ten implantát pěkně vypadal a seděl na té lebce, no tak ten operátor většinou chce tu lebku po nějaké výpočetní tomografii mít v ruce i nějaký implantát třeba z plastu a zkusit to sesadit dohromady. A řekne, tady mi to například nesedí, tady mi to upravte. A teprve ve chvíli, když ten plastový implantát je v pořádku, tak se nechá za dražší peníze, za daleko dražší peníze, vyrobit metodou syndrování nebo nějakou odlévací metodou a ten lékař potom přistoupí k té operaci a ten implantát vlastně zavede. Jak my to děláme tady u nás? My jsme pro ty studenty připravili nejspíš nejdřív nějaký model, to znamená nějaký model, tady v tom případě to byl nějaký model stomatologii, ale budeme se bavit i o modelu letky. To znamená z DICOM dat, to je obecný formát, vlastně, v kterém se ukládají data v medicíně, například CT, jsme si vygenerovali postupným vlastně filtrováním těch dat a skládáním těch řezů dohromady nějaký finální model, který vidíte na té pravé straně. K tomu používáme různé samozřejmě softwary jako Autodesk Inventor, Mesh Mixer, různé modelovací nástroje, ještě další a tak dále. Takže ty studenti nakonec vlastně co oni dostávají. Ještě teda mám tady jeden slajdík, abych vám trošku osvětlil,
jsem se bavil teda v tom předešlém slajdu o tom, že máme nějaká CT data, to znamená data výpočetní tomografie, tak si představte, že toho pacienta vlastně nějakým způsobem rozkrájíme jako ten toustovací chleba. Ale jenom virtuálně. To znamená, my ho prosvítíme těmi rentgenovými paprsky, spočítáme si tam ty vlasy takzvaně, to znamená, napočítáme si, jak ono to vlastně vypadá uvnitř, vytvoříme si řezy, no a tím softwarem si ty řezy složíme, a jak některé obrázky vidíte, tak složený řez mi dává vlastně informace prostorovou a já vytvářím ten 3D obraz. No a ten 3D obraz, ten 3D element, já mohu potom převést do formátu pro tu 3D tiskárnu, případně pro nějakou vizualizaci. Takže takhle vlastně vypadá ta výpočetní tomografie a takhle my z toho získáváme potom ty reálné modely těch fyziologických vlastně tkání, těch, no, musí to být fyziologická tkáň, ale je to prostě tkání toho pacienta. Takže ty naši studenti mají nějaký úkol. My pro ně připravíme například pana Karla. Pan Karel teda někde upadl na kole, spadl na obrubník, poranil si lebku, museli jsme tu lebku otevřít, aby tam nebyl takový tlak, který tlačí vlastně na tu mozkovou tkáň. A to, ten vlastně úkol pro tyhle studenty je, aby u nás vlastně uměli tom 3D softwaru navrhnout implantát, aby pomocí křivkových algoritmů, případně nějakých symetrií, vytvořili ten implantát, dali ho do tiskárny a na konci ho vyzkoušeli, jaká jeho tvrdost a tím vlastně zničili. Protože člověk rád buduje a člověk rád ničí, tak my jdeme tou cestou, že opravdu od toho návrhu docházíme až na konec té destrukci toho daného implantátu. Takže pan Karel je pro nás velká výzva. Pojďme se tady podívat, jak ten návrh vlastně vypadá. Jak vidíte v tom kolečku vpravo, nebo ten pravý obrázek s tím částí té lebky, tak na začátku máme díru do hlavy, když to řekl, někdo nám ji tam vytvořil. A my se musíme pokusit teda virtuálně pomocí třeba křivek takový implantát krok za krokem vytvořit. Na to používáme specifické softwary přes DreamAgicScope a přes právě mašnice a tak dále. Některé jsou zdarma, některé jsou placené, některé jsou velmi drahé. No a pomocí například bůlských funkcí pak na konci ten daný implantát vlastně odečteme od té lektiny. Pojďme se podívat, jak ono to vypadá v krátkém videu. Tak my tady máme i podobný vlastně obrázek. Museli jsme teda vytvořit nějaký otvor vlastně do té lebky, ten důvod může být různý. Vytváříme si tedy nějaké křivky, do kterých potom vložíme nějakou plochu. A když tam máme plochu, tak tam můžeme jednoduše vložit nějaký objem. Když jsme si tam vytvořili plochu a postupně ještě křivky ještě budeme více diskretizovat, vytvoříme tomu nějakou tloušťku, tak postupně můžeme upravovat ten implantát až do takové podoby, až se nám to líbí. Dokonce si to můžeme i speciálně ještě vyhladit, pokud bychom chtěli mít jistotu, že ten implantát tam opravdu zapadne. Případně tam můžeme vytvořit i nějaké ložky, které by fungovaly pro uchycení těch šroubků. To se schová pod kůži a není to potom vidět. Můžeme k tomu návrhu použít i robotické rameno. Je takový modulovací nástroj, vezmete to do ruky, to v tom pravém horním obrázku. A tím, že vlastně jezdíte po tom modelu, tak máte takzvaný feedback, to znamená tam nějaká zpětná vazba, kdy my se opravdu dotýkáme vlastně fyzicky jakoby toho virtuálního modelu, takže cítíme, jak jezdíme například tím skalpelem nebo tím daným nástrojem v tom softwaru po té lebce. Tak vypadá vlastně ten 3D výtisk v té tiskárně takto, to žluté, to jsou právě ty podpory, o kterých jsem na začátku mluvil, ty nám podepřou ten implantát tak, aby jsme ho dostali ve tvaru, jaký potřebujeme. My tady máme nějaký fotopolymer, výsledek je takový, tak jsme si zafixovali pana Karla. To znamená, ty studenti přímo u nás vidí, jestli se jim ten implantát povedl správně navrhnout, co by bylo příště lepší, co by bylo lepší zlepšit, anebo čeho se například vyvarovat. Ale je z toho i pěkný výstup právě v tlakovém tlakotlahovém zařízení, kde do toho implantátu, jak je v levém obrázku, vlastně tlačíme celou svůj nástavec a tlačíme tak dlouho do toho implantátu, až nám praskne. To, jak ten implantát vlastně praskne, si potom můžeme ukázat na grafu, kdy si dáme na levou osu Y nějakou sílu, nějaké zatížení, kterým do toho implantátu tlačíme a postupně nám ten implantát měkne a měkne, dochází k tomu protažení. Z začátku vidíte takovou oranžovou lineární nebo pseudolineární charakteristiku, tak tam se zatím nic neděje. To je to, co nás zajímá.
No a potom se to tak nějak jako stáčí, ta křivka, a najednou křák. To znamená, v tu chvíli vlastně došlo k prasknutí toho daného elementu, toho našeho implantátu, a to už je destrukce. Takže ta úplně nejhornější část, to je nějaká mez kluzu, můžeme říci, a nás zajímá právě ta pseudolinární část, a to říkáme, vezmeme rovnici pružiny, nebo vycházíme z rovnice přímky, tak je to nějaká směrnice, a to je pro nás ta tuhost. To znamená, my si takhle můžeme pak porovnat, jakou tuhost má implantát vytištěný na naší tiskárně a například vytištěný z oceli nebo z nějakého, potom třeba i zlata, pokud chcete právě tou metodou toho sintrování. Může to samozřejmě vydržet i vyšší tlak, záleží na tom tvaru toho implantátu a na tom rozložení těch působících sil, ale jako demonstrace je to velmi zajímavé. Ti studenti mají možnost vytvořit i nějaké hodnocení, to znamená, že vyplní nějaký protokol, naučí se s tím softwarem, získají znalosti, jak to vypadá s tou fotopolymerizací, co jsou ty různé komponenty toho projektu vlastně. A na konci z toho mají nějaký graf, jak vlastně se ten daný materiál chová. Takže je provázíme vlastně tou naší laboratoří úplně od začátku, od toho daného problému, který nastíníme, až do toho jeho finálního řešení, jak by to mělo vypadat. A jak to vypadá výzkum a vývoj u nás, na našem ústavu lékařské biofyziky, tak samozřejmě také bychom rádi chtěli si vytisknout náhradní srdce, protože občas nás ti naše studenti dovádí až k infarktovým záležitostem a stavům. Takže by se takováhle věc určitě hodila pro každého z nás, co jsme zde, ale držme se trošku při zemi. Máme trošičku jiný vlastně jakoby koncept toho výzkumu a vývoje v rámci toho 3D tisku. A jedno z věcí, kterých prostě jsme opravdu si myslím, že velmi dobří, tak spolupracujeme s radiologií, kde se připravují speciální adaptivní aplikátory pro brachyterapii. To znamená, ti naši radiologové provádí vlastně zákrok onkologický, při kterém pomocí takového kroužku, takového ringu, vlastně ozařují pacientky na hrdle vyložním. Na to hrdlo vlastně se nasune takový ten ring, který vidíte tam uprostřed. A ve středové části vidíte takovou trubičku. To je titanová trubička, do které se zavádí ten radionuklid. A v závislosti na té aktivitě, že ta aktivita toho radionuklidu samozřejmě s časem vždycky klesá, tak se stanovuje potom ta dávka. Ale ještě předtím, když my stanovujeme tu dávku, no tak my musíme provést magnetickou rezonanci té pacientky. Podíváme se, jak správně jsme tam zavedli ten aplikátor. My jsme ho inovovali o to, že jsme do toho aplikátoru udělali takové dírky. Občas se totiž stane, že ten tumor, vlastně ten nádor rakoviny tvorný není přímo od toho hrdla, ale může například tlačit na rektum nebo na močový měchýř. A je potřeba vlastně zvýšit pak celou plošní dávku. Což je ten problém, protože my potom najednou můžeme propálit močový měchýř a to úplně nechceme. Takže my tam potřebujeme do té pacientky ještě bohužel invazivně píchnout další jedličky, ve kterých máme další radionuklidy, které nám vlastně zvýší tu dávku v té dané lokální oblasti, kterou my chceme ozářit té pacientce. Takže to jsme tam právě pro ně připravili. Ono to projde tou magnetickou rezonancí a ten fyzik s tím lékařem společně vlastně stanoví tu výši té dávky na základě toho obrazu. Vidí tam ten nádor a vidí tam ten náš aplikátor a provedou vlastně tu brachyterapii. Jelikož se jedná o aktuální regresi toho nádorového procesu, to znamená, my můžeme neustále vylepšovat při každém tom dalším a dalším ozařování ten způsob toho zavedení těch daných jehlic, které vlastně využíváme k tomu, k té lokalizaci, k tomu, k té cílené léčbě toho tumoru, tak je to v čase, tak proto tomu říkáme 4D. Tak tohle to tady například děláme. Pak se tady věnujeme i experimentům, které jsou právě už více do toho biotisku. Nás tady například s jednou studentkou, která u nás dělala specifický vysokoškolský výzkum, tak jí velmi zajímalo, nás zajímalo, jak to vypadá vlastně, když máme ten scaffold, tak s jejich elementy. My můžeme mít totiž různé ty vlašení pro různé buňky a některé buňky reagují lépe na takový typ scaffoldu a některé na jiný. Ale nás ani tak nezajímalo ta reakce, jako spíš to, že některé ty prostě typy těch scaffoldů, ten jejich tvar, buď kubický, sférický nebo ten osmistranný, tak má různou pevnost. A to nás zajímalo. Jaký je vlastně poměr mezi tou pevností, mezi Youngovým modulem pružnosti
a mezi tou danou hustotou nebo hmotností toho daného elementu. Takže my jsme si tam zvolili nějaké tři základní elementy, které jsme si poskládali do takových kostiček. Když si to představíte, že to je zmenšené, tak to můžete přímo pak ukazovat i buňkama. A vypočítávali jsme si teda z toho tlaku, z toho, jak se nám to vlastně deformovalo, právě ten Youngův modul pružnosti. Tenhle ten parametr Lukova zákonu, když si můžeme pěkně porovnat mezi sebou, tak pak zjistíme, jaký vlastně ten daný element má lepší vlastnosti, co se týče deformací. To znamená, já musím vyvinout daleko větší sílu, abych ho zdeformoval. To znamená, že nebo bude potom vyšší. To je pro mě zajímavé. Ale zase závislosti na hmotnosti, že když je to plný model, tak do něj moc buněk nedám. Čím je víc ten model takový jako cukrová vata, tak samozřejmě tím ten buněk do toho můžu nacpat víc. Že? Takže jsme se snažili zjistit, jak to vlastně tady vypadá z hlediska těch vlastností mechanických vydaných. Stanovili jsme si nějaké základní požadavky, jak jsem říkal, a pomocí modelovacích softwarů a toho nařezání v těch tiskárnách a finálního vytištění jsme z toho dostávali takovéhle krásné kostičky, které jsme potom testovali a výsledky se snažili opublikovat. Jak tedy vypadá ten finální tisk, tak vpravo nahoře vidíte vlastně, jak může vypadat takový scaffold zvětšeně. To může být nějaká část nějaké ledviny, která by se mohla osadit nějakými buňkami. A takhle dole vypadal ten náš experiment. Kostiček se samozřejmě muselo vytisknout mnoho, protože opakování matka moudrosti a pro statistické vyhodnocení je lepší a nutné mít těch pokusů více. No a takhle potom vypadá to finální vlastně tisknutí těch daných struktur na té FDM tiskárně, to vám ukážu na konci, kterou tady máme, je vlastně termoplastem, to znamená nějakou tu kyselinu mléčnou tady tiskneme, různé vrstvičky, které se potom v budoucnu dají teda posadit případně těmi vníkami, ale spíš je to pouze proto, aby jsme zjistili, který ten tvar, který ten element vlastně z těch daných tvarů bude vlastně mít nejlepší ty vlastnosti právě pro to osazení toho vníku a v závislosti na té pevnosti. No a nakonec vážíme studijní pomůcky pro ty naše studenty. Vypněte si, který ten model je reálný, to znamená, která ta kost je tam reálná. A je to jednoduché, já bohužel tady sebou měl jenom jeden teďka, tak je to úplně vlevo. Tam vidíme, že to je kýdnová kost, nějaká sfenoidálka. Tu máme uprostřed vlastně lepky za nosem. A vedle toho už vidíte, jak vypadají potom ty dané modely. Vidíme tam například ty spánkovou kost, vidíme tam, jak vypadá mandibula, nebo máme tady nějakou naší dolní čelist, je tam i kus lopatky, máme tam i žebro, ty modely jsou potom velmi pěkné. Ale aby jsme se k takto pěkným modelům dostali, tak my vlastně potřebujeme dostat nějaká základní data, získáváme CT a vytvoříme si nějaký návrh, nějaký design v tom softwaru. Pokud nám tam něco chybí, tak si tam můžeme něco domodelovat. Šopneme to do té diskárny, tady už vidíte, že pokud se to trošku přiblížíte, tak uvidíte, že tam jsou takové vrstvičky, tak samozřejmě čím je to jemnější, tím to bude hezčí ten model. A nakonec nám z toho potom vypadnou takovýhle pěkný model. Tohle je právě ta fotopolymerizace, to metodu tedy nanášení toho fotopolymeru, jak by ta bublinková tiskárna, kterou vytvrzujeme tím UV stabilizátorem. A tady jsem si připravil takové krátké video, které vás vlastně reálně teďka protáhne, tím virtuálně vás protáhne tím toho návrhu, toho finálního postprocesu toho modelu. Já to s dovolením takhle zapnu, pojďme se na to podívat. Takže já si v tom softwaru mohu takhle ten model krásně natáčet, mohu si ho samozřejmě upravovat, když se mi tam něco nelíbí, tak to dám pryč, pokud potřebuji naopak něco přidat, takhle třeba teďka, tak si tam mohu něco přidat, ono je občas přidávat třeba hodně, protože proč vlastně vytváříme tyhle ty anatomické struktury pro ty studenty? No, je to z toho důvodu, že jich máme málo, protože ti studenti se k tomu chovají občas dosti nezodpovědně. A při tom povídání, co bylo zrovna dobrýho včera v televizi, tak jim ten model z rukou upadne na zem. No a jak to bylo v těch plíškách, co udělá? Rozpláká se. Takže on se rozbije, tím pádem my ho ztrácíme a ta náhrada je velmi složitá, protože se jedná o archeologické vykopávky. Vidíte, že já si můžu potom porovnat vlastně ten model s tím reálným, s reálnou kostí, kterou mám v ruce. Když mám takhle připravený ten model, vložím ho vlastně na tu platformu do té tiskárny. Vidíte, že ta tiskárna je to velká černá tiskárna tam přede mnou. Asi ten model mohu nastavit tak, aby ten tisk byl například velmi rychlý,
musím nastavit i kvalitu toho tisku, takže samozřejmě tady se snažím dávat kvalitu co nejvyšší, aby to co nejlépe odpovídalo tomu reálnému modelu. Potom vytištění toho modelu a vytvrzení, tady máme takového malého vetřelce, je to zalité v takovém silikonu nebo vosku, chcete-li. Ten je důležitý právě jako ta podpora, ale výhoda toho je, že on je vodou vymyvatelný, takže pod tlakem trysky já jsem schopen potom vlastně tu podporu z toho odstranit. Zároveň mi to ten model vlastně chrání proti tomu, aby mi například nějaká ta část toho modelu upadla z důvodu toho, že by to šlo do nějakého mrtvého úhlu, ten element. Dám to pak do myčky, dělám ten model, odstraním nějaké ty základní velké části toho vosku, zapnu si tu trysku a teďka to je sice pod nižším tlakem, ale mohu používat i vyšší tlak, tak vlastně vodou odstraním tu podporu, která tam je. A nakonec mi z toho vznikne takový krásný model, který já si můžu porovnat s reálným modelem, jako to dělám například tady. Můžu se podívat, jak to vypadá, jestli něco, co tam mělo být, tam opravdu je, jestli se něco při tom vlastně čištění toho modelu neulomil, jestli jsem odstranil všechno, co jsem měl. A mám vlastně plnou náhradu za ten daný model. Výhoda této technologie je ta, když mi ten model spadne na zem a rozbije se, no tak si ten model můžu vytisknout znovu, protože to mám všechno v datech. Když tisknu velmi rozsáhlé modely, tak to můžu tisknout například jako tady, jestli vezmete, jak je velká klávesnice, jak je velký ten model v té tiskárně, tak tento tisk asi té skupiny asi 10 kostí, tak trval zhruba 40 hodin. Takže je to opravdu někdy i velmi časově náročné, jak na přípravu, tak na ten samotný tisk pro tu tiskárnu. Samozřejmě pod vysokým tlakem té trysky už pracuji v uzavřené komoře, protože jinak bych v laboratoři měl spíš takové koupaliště. No a moje poslední taková věc, než se s vámi rozloučím, doufám, že teda budou nějaké ještě dotazy, je ta, že já tvrdím v dnešní době, když nemůžete vy za vědou díky té situaci, která je, tak musí ta věda za vámi, tak je tam to DU. Věděli byste, co to znamená to DU? To DU znamená, že to bude domácí úkol, přátelé. Takže já jsem pro vás připravil možnost si vyzkoušet takové modelování například obratle, jako děláme my tady u nás. A můžete se mi pochlubit vašimi výsledky. Já vám za chvíli nasdílím do toho sdíleného prostoru odkaz na software, který je zdarma, a zároveň odkaz na ten daný model, který je ve OneDriveu, takže si to stáhněte. Pokuste se to něco pěkného si vytvořit, budu moc rád, pokud vás to zaujme a pokud si přijdete pro další informace k nám na fakultu. Takže vám také děkuji zatím za pozornost.